Já jsem byl nedávno, přátelé, v Kroměříži na gymnáziu. A pan ředitel mi předváděl vymoženosti internetu. A ukazoval mi, že ten internet mimo jiné taky je schopen mi přeložit jakýkoliv text do 4 jazyků, nebo ze 4 jazyků do češtiny. Tak jsem si řekl, výborně, vyzkoušíme ho, jak to zvládá. Jo. A zadali jsme mu větu z Bible, jak pán Ježíš říká v Getsemanech spícím učedníkům, duch je silný, tělo je slabé. Anglicky to zní, the spirit is strong, the flesh is weak. Ano. A já vím, že před 15 roky, když začínaly tyto překladatelské počítače, tak ta mašina to tehdy přeložila, víte jak? Alkohol je silný, maso je zkažené. Tak jsem si řekl, co to udělá, když vyzkoušíme, jak mezi tím tedy technika pokročila. A zadali jsme tuto větu, the spirit is strong, the flesh is weak, počítači, který nám bravurně, písemně dal překlad podivuhodný, který zněl, duch je silný, tělesná váha je slabá. A jsme se zasmáli a já jsem nad tím přemýšlel, jak ten počítač taky má potíže ty správné významy volit a dosadit. A že vlastně i člověk, když čte slovo Boží, tak má tendenci si interpretovat ty náročné Kristovy výzvy. Si je překládá do svých tedy poměrů a dispozic tak nějak, aby to moc nebolelo, aby pán Bůh si přišel na svoje a člověk taky. Řečeno lidově, aby se koza nažrala a zelí zůstalo celé, že? A když jsme u toho našeho tématu, můžeme úžasnout nad tím, jak v Písmě svatém najdeme dvojice, zamilované dvojice a manželské dvojice, které přes propast tisíciletí nám ukazují, jak má vypadat láska a jak je třeba všechno podřídit Pánu Bohu. Všechno. Osud, sexualitu, citový život, všechno do jeho služeb. To by byl námět na jedno velké setkání, všimnout si Adama a Evy, všimnout si Abraháma a Sáry, Izáka a Rebeky, Jakuba a Ráchel, nebo tak krásný příběh, jako je Rút, nebo jaký najdeme v knize Tobiáš. V písni písní najdeme liricky čistý příběh o lásce dvou mladých lidí, který je symbolem toho, jak Bůh miluje Izrael, neboli láska milenců je jakoby symbolem lásky Boha ke svému národu. V Novém zákoně církev přikládá velkou důležitost tomu, že pán Ježíš přijal pozvání na svatbu v Káni Galilejské, kde když došlo víno, proměnil vodu ve víno vynikající kvality. Jakoby se tady chtělo říci, že i když těm dvojicím, které se i vezmou, často dochází víno v tom smyslu, že přichází krize a zdá se, že je samá voda a že to bude muset skončit, tak Maria je první, která si všimne, čeho se jim nedostává a řekne, udělejte, co vám Ježíš přikáže. Heslo našeho otce arcibiskupa Jana. A Ježíš se postará, aby tahle ohrožená společnost, aby opět byla zachráněna a mohla pokračovat ve svém dalším životě. Svatý Pavel říká, každý z vás ať miluje svou ženu, jako Kristus miloval svou církev. Představte si, že i Kristus je ženich a církev je jeho nevěsta.
A v tom, jak vzájemně komunikují, je ideální inspirace a výzva pro všechny zamilované, pro všechny manžele, kteří chtějí naplnit svůj život v opravdové lásce. Katechismus upozorňuje na to, že manželství se uzavírá před církví, svátost si udělují muž a žena tím, že vysloví svůj souhlas. Ten musí být svobodný a bez přinucení. Tam, kde chybí souhlas, tam manželství neexistuje. Je u toho kněz nebo jáhen, který uděluje manželům požehnání církve. Dále je třeba dvou svědků, jejichž přítomnost potvrzuje, že manželství není jen soukromou věcí dvou lidí, ale je boží hodnotou zasazenou do života celé církve. Cituji katechismus. Manželská láska zasahuje všechny stránky lidské osoby, tělo manželů, jejich smysly a pudy, vášně a city, touhy ducha i těla. Odevzdat se úplně znamená dát se navždy. Manželská nevěra je těžkým hříchem a zradou velmi posvátné hodnoty, jakou je svátost manželství. I za jakkoliv těžkých situací má být věrnost zachována s boží pomocí. Pak je tady řečeno, že děti jsou nejvzácnějším darem božím v manželství a jsou i největší radostí rodičů. Takže rodiče se podílejí na splození a početí dítěte, na předání daru života, jak geneticky, tělesně, tak duchovně. Protože z rodičů se přelévá z duše do duše, ze srdce k srdci i živá víra. To, co třeba maminka dovede vtisknout a vštípit do života dítěte, to může být hodnota, která na celý život bude pro to dítě nesmírně důležitá. I těm manželům, kterým Bůh nedopřál děti, se nabízí smysluplný život po stránce lidské i křesťanské. Vždyť i oni jsou dva ve jménu Krista a on je mezi nimi. I tento život může být svědectvím vzájemné pomoci, obětavosti, duchovní plodnosti, často také adoptujícího rodičovství. Svatý otec nesmírně zdůrazňuje cenu rodiny a říká, že Bůh stvořil rodinu tak, že ji vlastně založil na několika podobách lásky. Jedna láska je láska manželů, láska muže a ženy. Něco kvalitativně jiného je láska rodičů k dětem. Opět úžasná podoba lásky. Nebo to, co sourozenci cítí k sobě, bráškové a sestry. Pokrevní láska, to je také úžasná hodnota. A pak mluví i o lásce generační, tam, kde prarodiče obohacují život svých vnuků, kde se tato láska sdílí zas úplně v jiné podobě. Katechismus také zdůrazňuje odpovědné rodičovství. Hovoří o regulaci početí. Manželé se sami mají odpovědně rozhodnout o počtu svých dětí. Ale je tady řečeno, že nemají právo užívat mravně nepřípustných prostředků. Tím je míněna umělá antikoncepce, sterilizace a podobně. Bůh nabízí určité přirozené metody, které respektují a mají v úctě tělo manželů. Také občasná zdrženlivost nesmírně posiluje vnitřní vztah manželů a vychovává je k opravdové ryzí svobodě. Ještě bych chtěl říci, že Ježíš nesmírně zvedl laťku všem, když řekl, že i ten, kdo hledí na ženu žádostivě, už s ní cizoložil ve svém srdci. Ježíš tedy hájí důstojnost člověka a klade důraz na rozvíjení čistoty. Čistota je školou lidské svobody.
Čistý člověk usiluje o sebeovládání, o převahu ducha nad tělem. Snaží se nebýt otrokem vášní a pudů, ale naopak chce je vědomně zapojit do služeb dobra a pravé lásky. A katechismus říká tuto větu, ta je pro mladé jako stvořená. Toto sebeovládání je dlouhodobé dílo. Zejména mladý člověk je vystaven náporům a bojům, ale pokud spolupracuje s darem Boží milosti, utváří sám sebe, svou integritu a vyváženost své osobnosti. K tomu bych dodal, že zvlášť v době, kdy je národ a naše civilizace ohrožena v samém kořeni existence právě krizi rodin a kdy falešná morálka popírá skutečné mravní normy, je třeba, aby se v tomto národě našel zdravý základ, především v mladých lidech, kteří budou mít sílu odmítnout ten nápor té falešné diktatury masmédií, hmoty, tělesnosti, toho kultu sexuality a zůstanou věrni Ježíšově normě, která říká blahoslavení čistého srdce, protože oni uvidí Boha. Ti najdou všechno, co hledají. Čistota srdce nás učí vnímat i lidské tělo správným pohledem. Vždyť toto tělo lidské přijal na sebe Bůh a je o něm řečeno, že je chrámem Ducha Svatého. V boji o čistotu hraje velkou roli čistota úmyslu. Čistý pohled a odmítání jakéhokoliv zalíbení v nečistých a sobeckých věcech. Dále modlitba, zpytování svědomí, očista ve svátosti smíření a také chránění hodnoty studu, který chrání intimitu člověka, řídí pohledy a gesta, aby byla zachována a ctěna jeho důstojnost. Stud je vždy přínosem lásky manželů i lidí svobodných, říká katechismus. Vede je k umírněnosti a respektu, ke skromnosti a zdrženlivosti. Právě čistota srdce osvobozuje od rozšířeného erotismu a ozdravuje společenské prostředí. Tolik katechismus. Přemýšlejme o tom, a nejen o tom přemýšlejme, ale pokusme se to i opravdově žít. Děkuji.